Všimněte si, že Weber trošku jakoby, hodí jim to, prostě učí. A tohle vlastně všechny kuřata, které se vylíhnou, tak na to musí přijít intuitivně. Tady je to učí kočna. Učí je, jak se popelit, učí je, jak najít potravu, jak hrabat. Tady ty kuřata mají svým způsobem náskok k vývinu a získání zkušeností. No a ty se vezlovnit. Oni jsou tak krásný, ale oni rostou jako z vody, protože byly poloviční.
Thank you.
Thank you.